teď vás velice rád jménem Ekumenické akademie přivítám v této večerní sekci jménem Tomáš Hudna a jsem jeden z autorů výzkumu nektarových praktik řetězců. To jsou tady bylo vlastně prezentace kolegyně a mnozí z vás byli účastní té první sekce, která se týkala vlastně sociálních, environmentálních, ekonomických dopadů podnikání řetězců. A my bychom velice neradě ukončili v takovém negativním tónu, takovém pesimistickém, protože mnohé z těch prezentací byly poměrně pesimistické. Rádi bychom vám vlastně nabídli v této večerní sekci, která bude mít trošku, ne úplně dnešní, ale trošku jiný formát, která se bude týkat vlastně alternativy. Jakým způsobem lze produkovat a distribuovat potraviny bez toho, aniž bychom potřebovali řetězce. Pozvali jsme čtyři zástupce, kteří se věnují otázkám, jako je udržitelná spotřeba, otázkám samozásobitelství a máme osobnosti, které vlastně byly první v České republice otevřeli téma potravinové suverenity nebo další alternativ a v podstatě je začali budovat. Tím prvním hostem, který nám představí právě, jak funguje samozásobitelství a alternativní potravinové sítě, tak je pan Tomáš Kostelecký, který je ředitel Sociologického ústavu Akademie věd České republiky. Pan Kostelecký se dlouhodobě zabývá tématy, jako je regionální rozvoj a právě s jeho kolegou Petrem Hruškou, který působí ve Velké Británii, tak takový projekt na samozásobitelství. Takže já bych mu předal slovo. Jsme velmi rádi, že jste zavítal mezi nás. A...